Zkrátky mysli, co je to status quo bias. Status quo bias je kognitivní zkreslení, které popisuje tendenci lidí preferovat současný stav věcí a odolávat změnám, i když by změna mohla přinést výhody. Tento jev vychází z lidské tendence k pohodlí a setrvání v zajetých kolejích, protože cokoliv nového a neznámého může být vnímáno jako potenciálně rizikové. Status quo bias nás často vede k tomu, abychom se drželi známých věcí, jako jsou naše zvyky, rozhodnutí nebo názory, i když objektivně nemusí být vždy nejlepší. Zkrátky mysli, status quo bias, příklad. Představme si, že Petr pracuje ve firmě už několik let a dostane nabídku na nové místo, které je lépe placené a nabízí více kariérních možností. Přestože si je vědom výhod nové pozice, rozhodne se zůstat na svém současném místě, protože je zvyklý na své kolegy, pracovní prostředí a úkoly, které zvládá s přehledem. Tato preference setrvání ve stávající situaci, i když je zde lepší alternativa, je příkladem status quo biasu. Zkrátky mysli, status quo bias, jak vzniká. Status quo bias vzniká díky několika psychologickým faktorům. Lidé mají přirozenou tendenci vyhýbat se riziku a preferovat jistotu. Strach z neznámého a obava z negativního důsledku změny mohou vést k tomu, že se lidé drží současného stavu. Dalším faktorem je emocionální vazba na status quo, kdy se lidé vytvářejí citové pouto k věcem a situacím, na které jsou zvyklí. Konečně status quo bias může být posílen kognitivní leností, kdy je snazší udržovat stávající stav, než se aktivně rozhodovat pro změnu. Zkrátky mysli, status quo bias, na co si dát pozor. Status quo bias může bránit osobnímu rozvoji a přijímání lepších rozhodnutí. Může vést k přehlížení příležitostí a inovací, protože se držíme známého a bezpečného. Lidé by si měli být vědomi své přirozené tendence k upřednostňování status quo a aktivně zvažovat alternativy. Je důležité zhodnotit skutečné výhody a nevýhody změny a neřídit se pouze pocitem pohodlí a bezpečí, který poskytuje současný stav. Zkrátky mysli, status quo bias, jak jej můžeme využít. Status quo bias lze využít například v oblasti marketingu a biznisu, kde lze nabídnout produkty či služby, které nevytvářejí dojem radikální změny, ale spíše zdůrazňují kontinuitu a zlepšení stávajícího stavu. Firmy mohou například prezentovat inovace jako vylepšení stávajících produktů místo úplně nových produktů, což sníží obavy zákazníků z neznámého. V osobním životě může uvědomění si tohoto zkreslení pomoci jedincům lépe vyhodnotit, kdy je na místě vystoupit ze své komfortní zóny a přijmout změnu.